Nastavení úhlu mobilního stojánku na vrtačku není žádný problém. V horní části máme úchyty se zvrásněním, aby se nám to dobře drželo. Povolíme a vlastně ve spodní části to podaretujeme. Nastavíme si to do pevného úhlu, do té zarážky. Ono nám to pěkně se chytne do toho sedla, dotáhneme to samý synchronně na druhé straně, aby se nám to nekřížilo a vlastně máme úhly nastavený. Je to úhlově stavitelný stojan na vrtačku, to znamená, že to je mobilní stojánek, kterým si vyvrtáme otvory rovný i pod úhlem. Typový označení je Drillmate a jinak je to od značky Malixcraft. To, co dělá ten typ výrobku přesně, jsou vodící tyče a pouzdra, no a samozřejmě motor, tu vrtačku, tu máme sami doma. A dělají se dva typy takových výrobků, takových stojánků, to znamená, že do jednoho si upneme hlavu naší vrtačky, co máme, je tam typizovaný průměr, no a nebo je tam normální tříhran, na který si upneme naši vrtačku a pak už z toho jde tříčelistový sklíčidlo s průměrem 10 mm, kde zase můžeme upnout naše nástroje. Tadyhle vlastně máme na boku naznačený ty úhly, který nám stojánek pomůže udělat. To je 90, 75, 60 a 45. No a samozřejmě, aby to pevně drželo, tak to spodní pouzdro, který zapadá tadyhle do toho vybrání, tak je kovový. U těch levnějších a obyčejnějších různých variant podobných stojánků je plastový a proto ty stojánky nejsou přesný. Díky tomuhle to přesně zapadne a drží to úhel. Ukážeme si jeho užitečnost. Takhle vidíte, není přišroubovaný a pevně drží, má vlastně ze spoda vlastně gumové podložky a když tak přes ty podložky je možný ho, kdybychom potřebovali pevně někde vrtačku přišroubovat napevno a chvilku ho používat jako klasickou stojanovku. Má pogumovanou nebo gumovou rukojeť, takže vlastně jednou rukou tlačíme na vrtačku a tady si to pevně držíme. Aby jsme si přesně nastavili hloubku, tak je tady hloubkový doraz, to je samozřejmě podle týlky stopky vrtáku, že se nám to tady zarazí a krásně si nastavíme podle potřeby hloubku vrtání. To, co je vlastně v tom stojánku, tak jsou vybrání, kde je možný vrtat i kulatý tvary, a to samozřejmě v několika úhlech, že nemusíme stojánek ani přestavovat, a do dřeva i do kovových nebo nekovových materiálů